Dobrý den, vážení příznivci kanálu Eiffelandia TV, já vás vítám u dalšího videa ze hry Factorio. Toto video vzniklo během mého hraní, vlastně hodinu jsem hrál tuto hru a v dnešním videu uvidíte také timelapse a teďkonc na úvod vám řeknu, proč vznikají spíše timelapsy nežli komentovaná videa. Je to z důvodu toho, že mám nedostatek možností, kdy nahrávat komentovaná videa. Tak aby vycházelo alespoň něco na mém kanále, tak se snažím, ale abyste měli alespoň jedno video týdně od teďka. Takže dostal jsem chuť, obrovskou chuť na novou hru, nebo na hru, která se jmenuje Factorio, aby jsme si ji zahráli na tomto kanále. Během tohoto let's playe uvidíte. Zařídíme výrobu motorů, kompletní výrobu motorů zařídíme. Poté si pořídíme, postavíme první naše vozidlo, tím je nic jiného není nežli auto. A projedeme se po mapě a zjistíme, že jsme obklíčeni broukama. Dokonce bude i následovat první kontakt s domorodci. Takže nic jiného vám už asi nechci říct, jenom kdo není ještě přidaný na mé fanpage na Facebooku, je to Eiffelandia TV pomlčka fanpage na Facebooku stránka, tak se určitě přidejte, protože dávám tam postřehy, kde se zrovna teď nacházím, když jedu třeba natáčet vlaky nebo něco podobného. Takže určitě se tam dívejte, protože uvidíte, kdy bude další video, snažím se vás informovat o mé tvorbě, kdy, co vyjde a tak podobně. No a nyní už vlastně sledujete, tady jsem postavil prozatímně výrobu těch ocelových plátů, které potřebujeme na výrobu bloků motoru. Také jsem vlastně udělal bordel bednu, kde máme věci, které už asi nebudeme potřebovat. Toto strašně chybí. Ve Factoriu chybí možnost vlastně staré věci, které už nepotřebujete zničit, rozebrat na původní suroviny, ze kterých jste to vyrobili. Toto strašně chybí, nějaké skrepování nebo jak to nazvat. No, uvidíme. Teďkonc vlastně vidíte, že se snažíme zprovoznit výrobnu motoru, která vlastně je důležitá, protože vlastně potřebujeme to auto, abychom se mohli trošku porozhlédnout po mapě. Jenže auto je takové sporadické, protože ono je strašně moc rychlé a jak to máte z vrchu tu hru, tak strašně často přehlížíte nějaké kmeny a podobně, kameny a narážíte a tak. A následně proti broukům to má jenom bohužel jenom prostej samopal, takže uvidíte sami, že v dnešním timelapsu, který bude následovat po této části videa, tak uvidíte, že budeme mít s tím opravdu problémy se těm broukům vyrovnat a dokonce i tuším, že přijdeme minimálně dvakrát o auto. Takže poté uznám, že to nemá smysl teďkon v současné době zkoušet překonávat brouky, když nemáme ani granáty a podobně. Takže poté to zkusíme i s granátama, to myslím, že bude až ale v příštím videu. Teď nevím, hrál jsem prostě o víkendu jsem hrál, když jsem měl chuť, takže omlouvám se, když něco říkám špatně. Domnívám se, že poté také v dalších videích budeme stavět naši první železnici, kdy vyjede i první vlak, a to sice na ropu.
ale budeme muset, vážení přátelé, se podívat po další ropě, protože jsem našel dvě ložiska ropy a je jí málo. To vím teďkonc ze současnosti, protože mám natočeno několik dalších videí vlastně ze hraní. Tak, teď vidíte, že se snažím prostě zprovoznit tu výrobnu motorů tak, aby nám běžela, aby jsme si mohli vyzkoumat auto a hnedka si ho mohli vyrobit. Tak, teď napojuji kolečka a dáme tady opět ty podavače a napojíme výrobny na energii. A budeme moct vlastně vyrábět motory. Ta jedna montovna na ty trubky zatím stačí, protože trubky nejsou složitý tovar na výrobu. Vlastně stačí na to jeden ten železný plát, takže vlastně opravdu nejsou zas tak složité na výrobu. Teďkonc vlastně dáváme pásy, na které budeme kydat motory, a tady dáme čestu, protože vlastně to je nejrychlejší způsob, jak získat nějakou zásobu itemu. Vidíte, že to omezují na dva staky, je to zásoba dostačující, stačí to na dvě lokomotivy bohatě a ještě vám 10 motorů zbyde. Vlastně na auto taky to stačí na jedno auto a na dvě motorové lokomotivy. Tak, vidíte, že tam samozřejmě jsem zapomněl ještě připojit ocel, takže teď se divím, že to nejde, ale díky tomu, že jsem dal podavač i tam, kde se vyrábějí trubky, tak mě to vydávalo na dvě strany ty trubky, jo. Tak, teďkonc je tam asi dám zpátky na pás, tuším, nebo něco. Tak, a teďkonc další věc, která bude následovat, že konečně připojíme tu ocel, tuším. Ano, teď jsem to zjistil, takže jdeme jí připojit tu ocel. Proč tady neteče? Protože nemáme jí v systému zapojenou. Takže musíme udělat pásy, klasika, a uděláme prout oceli. Prout oceli, který vlastně napojíme na tento podzemní tunel. Tak, výborně. A nyní už nebrání nám nic k výrobě motoru. Teď se to tam musí teda na to, na téci. Ta ocel, takže to je úplně super. Tak, máme tedy zelené lahvičky a ty jsme vyráběli v minulém díle. Kdo by se chtěl podívat, takže to byl komentovaný díl, kde jsem zkoušel nový program na zachytávání obrazovky i se zvukem, což vlastně trošku blbne, ten zvuk glitchuje trošku, ale dá se to přežít a nyní už vlastně se budu učit nahrávat zvukovou záznam zvlášť než jako s obrazovkou, takže jsem si stáhnul Audacity. Tak. Tak, tady si nechávám prostor vedle té mědi ještě na jeden prout mědi, kdyby náhodou byl někdy potřeba druhý prout. Já vím, že železa je hodně potřeba, ale mědi už asi tolik nebude. Uvidíme, jak to bude stíhat ta měď vyživovat, až se budou na plný obrátky vyrábět zelený obvody, do toho budou červený, do toho budou modrý procesory, takže bude to fakt veselý, lidičky, fakt veselý. Tak, ale já už
teďkonc komentář ukončím, protože je na čase, aby jsme se dostali na nějaký rozumný čas tohoto videa, udělat jednu věc, a to začít dělat timelapse.
Tak jo, vážení přátelé, viděli jste v timelapsu, že jsem bojoval i s brouky. Bohužel jednou jsem umřel úplně a po druhé se mi povedlo zázrakem vyváznout s vlastním životem, ale bez auta. Takže už máme třetí auto a teďkonc nastává ten okamžik, kdy si řekl, že takhle to s brouky bojovat nepůjde, že se musíme trochu líp dozbrojit. Proto tady dělám úpravu, vlastně uhnul jsem si tu měď, aby tady jsem měl ještě trošku víc místa. A dělám tady vlastně základní výrobnu na granáty. Vyzkoumal jsem si vojenský vědecký balíček, jenže k tomu jsem se ještě, abych pravdu řekl, nedostal to postavit. Takže musíme vydržet vlastně, až já to až vlastně bude čas, protože jak vám můžu již naznačit, tak v příštím díle si zajistíme výrobu kolejí a pojedeme se opět projet vlastně už s lepším arzenálem proti broukům bojovat. No a poté vlastně nás čeká získávání ropy, takže vlastně v dalším díle budeme stavět také železnici a vyrobíme si první lokomotivu, první vlak a bude nám vozit ropu do bejsky. No a v zápětí nás bude čekat v dalším již samostatném díle taková jakoby zpracování ropy jako takové. Ale říkám, budeme muset v pozdějších dílech, jak budeme mít tank, tak budeme muset vyčistit mapu a objevit si velké úložiště ropy, protože máme jenom dva takové fleky, jak již uvidíte v přespříštím díle. A to není moc dobré, jo, protože je ty ropy strašně málo a nás to bude akorát brzdit, protože z ropy se vyrábí vlastně plasty a ty plasty potřebujete na pokročilou elektroniku a aby jsme mohli dělat vědecký balíčky, myslím, vědecký modrý balíček, je na to potřeba vlastně červený obvod a to my prostě teďkonc nemůžeme docílit. Teď jsem postavil takové záložní vedení, protože již brzy, až to tady dovytěžíme, tak tady vlastně bude největší přestavba vlastně naší bejsky, protože musíme tady zajistit místo a budeme stavět, určitě postavím někde další výpalovnu mědi a oceli a železa, aby to bylo každé zvlášť a ne takhle splácaný všechno u sebe. Takže to se chystá do budoucna a já doufám, že se vám video líbilo, že vás nenudilo, že jste se podívali až sem a pokud se vám líbí moje tvorba, tak zanechte lajky a zanechte odběr. Pokud něco jsem udělal během hraní špatně, tak mě to napište do komentářů a já se na to podívám, jestli už to náhodou mám opravený nebo ne. A jinak my se spolu již brzy uvidíme nebo uslyšíme u dalšího dílu. Tak mějte se krásně a ahoj!